Slavkov si připomněl památku umučených politických vězňů. Pětní akce s názvem Jáchymovské peklo se letos konala již po 26. Slavnostní akt je jedním ze tří, který se pořádají následně ve Žďáru a Jáchymově. Vážení hosté, Muklovská rodina, dovolte, abych vás přivítala na pětním shromáždění na 26. Jáchymovském pekle. Dobrý den všem přítomným. Dobrý den, zejména vám, Muklům. Pozdravil jsem ty, kteří se dnešního dne dožili, ale přitom myslím zejména na ty, kteří se o zásluhou nelidského zacházení ve zdejších lágrech nedožili. Všichni víme, že hlavní příčinou byl komunistický režim. Komunisti však zůstávají a nadále se snaží zkreslovat naši historii. Proto je důležité, abychom si i nadále připomínali, co se zde doopravdy dělo za zvěrstva. Setkali jsme se zde, abychom uctili památku 100 000 nevinných československých občanů, kteří prošli peklem jáchymovských a hornoslavkovských komunistických lágrů. Je velmi důležité upozorňovat na tenkou hranici, která je mezi svobodou a tyranií. Je důležité vzpomínat na zločiny, kterých se dopouštěl komunistický režim, na svých vlastních občanech, kteří se provinili byť jen odlišným názorem. Som synom politického vězňa Karola Vrábla, ktorý tu v lágroch prežil a bol väznený 6 rokov, po nich 4 roky v Leopoldove, iba za to, že neoznámil útek svojho synovca, ktorý emigroval do Rakúska. 70 000 životov bolo bezcitne, kruto, neprávom prenasledovaných iba preto, že si ponechali svoju tvár, svoj charakter, svoju česť a svoje presvedčenie. Zločinecký režim vám zobral najkrajšie roky života. Proč bývame práve zde? Proč sa toto naše spietní shromáždenie koná práve na tomto míste? Zaslouží si, alespoň ve stručnosti, spomenúť na to, co sa tehdy stalo. Tehdy naši hoši, odvážní hoši, kteří prodělali něco ve válce, měli to vlastně i ve své povaze, se chtěli z tohoto nesvobodného a otrockého prostředí dostat. Pokusili se o útěk. Dostali se až k obci Stanovice a rozhodli se tedy, že tam na té stráně si odpočinou. Co to ulehli a rozestavili stráže, ozvala se střelba na okraji, v horní části se objevil reservák a spustil ve zvyzvání palbu. Pak nastal boj, o němž nic nevíme, protože ho nikdo nepřežil. To, co máme za sebou v historii, je skutečnost pošlapání lidské důstojnosti. A proto vás chci poprosit také o připojení se v modlitbě za usmíření před Bohem, za pošlapání díla, které v člověku rozvíjí. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Boh, Otec i Syn, i Duch svatý. Amen.